Mladoboleslavské divadlo se dočká pokračující revitalizace. Druhá etapa byla odložena právě na jarní a letní měsíce, aby nedošlo k velkému omezení divadelní sezóny. My máme připravenou tuto investici, máme i vítěze, dodavatele té rekonstrukce, firmu Konstruktiva, to znamená, že může začít hned pod podpisu smlouvy, řeknu příští týden. A jsou tam akce nebo aktivity, které můžeme dělat za provozu divadla, takže zahájíme bezprostředně hned teď v jarních měsících a postupně bude pokračovat. Ta rekonstrukce v průběhu tohoto roku s tím, že ta práce, které nelze vykonávat při provozu divadla, to znamená, že divadlo ukončí na konci května tuto divadelní sezónu v prostorách Městského divadla a příští zahájí zhruba o měsíc později. Takže je to rekonstrukce, která je potřeba, je to ta druhá etapa, tak jak jsme ji slibovali. Divadlo se tak může těšit na celou řadu důležitých oprav. Účelem této druhé etapy je obnova kočárové cesty, odbourání toho zadního traktu budovy divadla a posunutí té zdi zhruba o 3 metry. Vybuduje se tam nové vstup pro obsluhu kulis, nové zázemí, bude tam vybudováno nový ten bufet. Samozřejmě největší proměnou projde malá scéna, kde se bude rekonstruovat kompletně, včetně toho, že jeviště na malé scéně bude jaksi v podlaze výjížděcí, čili herci budou moci volit, jestli budou hrát klasicky na vyvýšeném prostoru na jevišti, nebo budou hrát přímo mezi diváky na malé scéně na, řekněme, rovné podlaze. Kromě těchto věcí dokončí se technika, vzduchotechnika, a vybudují se i kancelářské prostory nahoře v tom prvním patře budovy divadla. Máme tam ještě takový rest, který jsme vynechali vzhledem k počasí, kdy se dělala fasáda, to znamená ty boční stěny těch schodišť, to znamená, bude to dokončeno samozřejmě a divadlo bude kompletně zrekonstruováno, tak jak si po 100 letech zaslouží. Kompletně hotovo by mělo být v listopadu. David Klesa, 1. Boleslavská.